Čau lidi, jmenuji se Pavel Novák, zvaný Testigur a mám pro vás takhle při pondělku, když tak jdu z té práce, další video. Hele, trošku prší, takže možná budete slyšet stěrač a takový ty věci, ale to je život. A o čem to dneska bude? Hele, trošku si zaspomínáme. Zaspomínáme si a nenechte se zmáct. I když teďka mám červený tričko a červená je barva YouTube, tak to nebude o YouTube, ale bude to prostě jenom takový lifestyle žlutý video, jo? A je to ten rámeček kolem dokola, vždycky v té náhledovce, jako už to jako prostě, jo, já si nemyslím, že je to tak těžký na to pochopení lidi. Hele, a když je to teda, to mám to červený tričko, tak jenom tak jako krátce. Je hezký, že někdo prostě z Jihlavy přijede do tak krásný, rovný Haný, jo, což ta Mohelnice, je ta Mohelnice ještě na Hané? Ani nevím, jestli je Mohelnice na Hané. No ale tak jako o tom někdo jiný, to nechci řešit. Takže znělka a jdeme na to. Hele lidi, dneska máme významný datum. Já nevím, jestli jste si toho všimli. Ale kolik je to let, tyjo, 2001, 2000, před 16 lety do World Trade Centra naletěly dvě letadla, jedno teda i do Pentagonu a pak jedno spadlo kdesi jinde. A ten svět se změnil. A já totiž tak nějak jako to považuji za fakt jako hrozně důležitý datum, jo. Protože od té doby už nikdy nic není tak, jak to bylo. Jo. Já nevím, jestli jste z toho všimli, ale to bylo něco fakt jako hrozně velkýho. A OK, jako těch obětí bylo relativně málo, jo. Nebylo to nějak hrůzostrašný, jo, jako jasně, můžete říct, že spadly jenom dva baráky, jo. Ale to byl prostě fakt zásah úplně do srdce té Ameriky, jo. Do srdce toho demokratického světa, což ten New York je, do srdce toho finančního světa, což je to World Trade Center, to je tak blbá křižovatka, že tady budu stát teda pěkně dlouho. Já si pamatuju, že jsem tehdy přišel z práce, ne? A měl za mnou přijít kámoš, co si jsme měli řešit na kompu. A teďka jako puštěná 24. A teďka najednou prostě to začaly zprávy kolem toho a já jsem vůbec jako nechápal, že se něco takového děje, jo. Prostě pro mě to byl šok jak prase. A už prostě, že jako narazili ty letadla, jo. To bylo prostě hruzostrašný, teďka to začali dávat na ty 24 a pojďme. Na ty 24 to dávali prostě ty z toho CNN a tak dál, jo. Teďka tam bylo vlastně, jako nikdo nevěděl, co je, jako jo, prostě asi nějaký letadlo jako narazilo, teďka jako druhý letadlo narazilo do druhý té věže, jo, to prostě šok jak prasené a teď jako ty věže jako šly dolů, jako jo. To bylo hrozný. Jako, přiznám se, že mě úplně mrazilo. Já jsem vůbec jako nechápal, co to je. Jako, nechápal jsem, co to znamená. Došel ten kámoš, ne? Tak jsme se na to dívali spolem, jako, co se děje. Jako. Jo, jestli to je válka, nebo co se děje. Jako. Jo, protože toto je, jako to bylo jedno ze srdcí toho New Yorku, jako toho finančního světa. Jo. A dostalo takhle brutální zásah, pak přicházely ty další informace. Jo. Mimochodem to byla chvíle, kdy jsem očekával, že ta Bushova administrativa sáhne nukleárním úderům. Jo, to fakt jako jsem očekával, že jako prostě budou některé místa jako smazány takhle z mapy jako odvetá za tady tenhle úder, jako jo, což
jsem teda hrozně rád, že nic k ničemu takovému nedošlo, protože to prostě by bylo něco hroznýho. No. Ale fakt jako pro mě to byl hrozný šok, jako opravdu hrozný šok, že něco takového se stalo. No. A už tehdy jsem si říkal, že tyhle, to se bude něco dít, jako ten svět nemůže, po tady tomhle nemůže zůstat stejný, jo. Že to prostě bude jako sakra velká změna. Že když se tohle může stát, tak se to může stát několik na světě, jo. A pak se začaly dělat proti tomu různý ty opatření a tak dál a tak dál. Jo, myslím si, že ti Američani se s tím teda vyrovnali velice dobře. To je třeba říct, teďka je otázka, jestli fakt třeba jako neřekli Saudům, jo, hele, ještě jednou něco takového, jo, a ten šutr vám z něho uděláme prostě jako uhlíkovou placku, jo, takže jako je to možný, jo, je to možný, že něco takového jako proběhlo, protože vlastně od té doby tam byl akorát, mám pocit, že ten Boston a nějaký ty shootingy, což už nic nebylo tak hroznýho, jak bylo tady tohle, jo. Svět se změnil. Lidi, tímhle před těma 16 rokama se fakt svět brutálně změnil. A osobně si myslím, že ta Amerika se tady v tomhle jako dost probrala, jako, že vlastně i ten Donald je nějaký dozvuk toho, že ten svět už je prostě jinačí, že jako ještě chvilku se to hrálo jako prostě tak jako, jo, barák, že budeme to dělat jinak, nakonec to dělal vlastně ještě hůř, já mám pocit, že snad počet těch dronových útoků jako byl na rozdíl od toho, od Bushovy administrativy, od mladého Bushe, takže se brutálně zvýšila tak, jo, že opravdu tam ty operace, ten Jemen a tak dál, že tam to bylo teda jako hodně hustý. No. Trošku nedokážu pochopit takový ty konspirační teorie, se přiznám, jako jo, že OK, nebyl jsem u toho, když ty dvojčata spadly, ale v životě by mě nenapadlo tvrdit, že prostě ty dvojčata nespadly, anebo že do nich nenarazilo to letadlo, což jsem prakticky viděl v přímém přenosu, když to druhé letadlo narazilo, jako nikdo nechápal, že jo, tam byla nějaká tečka, která tam vletěla, jako nikdo ne, jo, co to je, jako až 5-10 minut na to, že právě druhé letadlo. Fakt nechápu, jak někdo může prostě tady tohle spochybňovat, že něco takového bylo, že jo, prostě jako takový ty různý teorie a tak dále, jako nepochopím to. OK, je možný, že to byla nějaká brutální konspirace, jo, ale ten fakt, že tam narazily ty letadla a že ty budovy spadly a tak dál, tak jako já si myslím, že je úplná blbost jako tady tohle spochybňovat. Ale tak jako OK, lidi věří v plochou zemi, takže jako proč ne, jo. Lidi věří v to, že pstruh za nic nemůže. Tak proč ne? Vlastně on je to umělec. Čau, starojdu. Takže lidi asi tak. Jako. Lidi asi tak, jako vzpomeňte si, fakt si na to dneska vzpomeňte. Vzpomeňte si, vy, co jste starší, tak by mě zajímalo, jak jste na to reagovali, jaký byl váš fakt. Že předpokládám, že každej to před těma 16 letama věděl, jo, že to ke každému proniklo, jo, že ať dělal ten člověk toho 11. září cokoliv, 2001, takže během relativně krátké doby věděl, co se děje, pokud tady nebyl v komatu nebo něco. Chápu, že pro některé to bude jenom jako vzpomínka, že třeba byli ještě v postýlce a tak, jo, ale jako rozumíme si. Zajímalo by mě, jak jste to brali vy, protože říkám, pro mě to bylo opravdu, totálně mě to šokovalo, totálně
jsem si říkal, jako tady se, tady teď se to, teď bude změna, jako teď prostě ten svět od teďka bude jiný, jako. A je to tak, jako máme zvýšenou míru sledování, zvýšenou míru ohrožení a tak dále, jako je to tak. Jo, ty útoky těma autama nebo těma kamionama a těma vozidlama nejsou nic jiného než vlastně napodobení tady tohodle, jo, že prostě ten terorismus používá tady tyhle prostředky. Jo. Terorismus, v životě bych neřekl, že teroristi dokážou odpálit jadernou nějakou nálož, i kdyby ji nakrásno někde koupili, takže to nedokáží použít, protože proti tomuhle se dokážeme bránit. Jo. Ale nedokážeme se bránit prostě proti tady takovéhle té surové formě toho teda. Takže lidi, asi takhle, toto bylo jenom teda takový jako vzpomínkový video, nebo já nevím. No, připomenutí tady tohohle dne, ani nevím, kdo má dneska svátek, ale to se když tak podívejte k Mrzoutovi, protože ten začal natáčet zprávy z benzinky, takže tak. Lidi, a to je fakt všechno. Zatím se mějte a čau.